silná bouřka s větrem dorazila do Česka. V Ostravě a Havířově zatopila voda tramvajové trati a podjezd. Vítr pak porážel stromy v Pardubickém a Královéhradeckém kraji. Záchranáři z Libereckého kraje volají po větší právní ochraně svých zaměstnanců. Za posledních 36 hodin mají dvě napadené posádky a řadu výhružných telefonátů na dispečing. V Březové dnes ráno zahynul po pádu ze střechy domu mladý dělník jedné stavební firmy. K neštěstí pravděpodobně došlo při hrubém porušení bezpečnosti práce. A teď jedno varování pro rodiče. Po Praze 4 se už delší dobu pohybuje muž, který vyhledává malé děti, převážně dívky, před kterými se obnažují. Neobvyklé přírodní koupaliště mají v Dobřanech u Plzně. Jedná se o unikátní přírodní biotop, kde se voda čistí ve třech filtračních lagunách s vodními rostlinami. Lidé ho mohli poprvé vyzkoušet. Rybník plný velkých pstruhů někdo utrával soukromníkovi ve Svojanově na Svitavsku. Hasiči proto dnes měli na břehu hotové manévry. S podběráky v rukou se snažili zachránit alespoň zbylé kusy. I přesto ale půjdou škody do stovek tisíc korun. Kriminalisté po viníkovi pátrají.